totiž prolétávat oblastmi s výskytem turbulencí. Ve zcela výjimečných situacích se uzení ve střední části letadla. K východům vás dovedou pásy nouzového osvětlení vypnuty. Podrobnější informace najdete v bezpečnostních instrukcích, které jsou uloženy v kapsách sedadel. Během startu a přistání musí být opěradla vašich sedadel a servisní stolečky ve svislé poloze. Ladies and gentlemen, welcome on board. Please be careful when opening the overhead lockers, as luggage and other objects could fall out and cause injury. Dear passengers, electronic equipment can affect the aircraft's navigation and flight systems. Certain equipment must be switched off during the flight. You'll find more details in the safety instructions stowed in the seat pockets.